снова. Я там эту где-то написи не давал. А что же так? Ну где-то написи. Ау! Так и пидет. Делай. Я уж не пил. Я сына сапчики. Я там не смыкаешь на зенты. Ну, делайте на zdraví, ne? Počkej, vemte si každý. No, já mám tady. A ty máš? No, ona má tady. Tady máš, ty tě. A ty to už vypila. Patrik, pojď sem. Mám tady. Hej, tato, ona to už vypila. Ne, ne. A ještě nemůžeš. Ale koukej, mám tam malinko, tak pro. Mám! Musí ti to rovnou vypoukat, ale to je to nenafoukne. Ha. Jo, kde to mám? Už ji budeš vyrovat. Ty co? Co? Tak. Ty mi A, kde jsi? Lendo. Kde jsi? Co je? Co já mám tady? No, tak musíme si píknout. Šašku. Pozdravím. Ty vole, ještě mi to vyleje. A nemáš to, vole. Dva. Co? Já jsem říkal, že nebyl. Tak píše, co? No, Patrý, už ty to vypij. To zná. Kdy budeme na to dobrou polo?